Dobrý den, milí televizní diváci. Je mou milou povinností přivítat se s vámi u sledování dalšího zpravodajského týdeníku Třeboňské lázeňské televize. Také dnes pro vás mám 6 reportáží o dění z Třeboně i městských slatinných lázní. Každý rok nechává radnice zrekonstruovat komunikace v Třeboni. Letos přijde na řadu ulice Československé armády. Komplexní proměnu této komunikace by měla probíhat hlavně v letních měsících. Mezi investičními akcemi Třeboně jde o významný projekt. Na jeho realizaci si město přichystalo 10 milionů korun. Významnou investicí letošního roku bude v Třeboni proměna ulice Československé armády. Ta navazuje na Budějovickou ulici, kterou radnice nechala rekonstruovat v roce 2015. Stejně jako v případě této sousední komunikace proběhnou i v ulici Československé armády komplexní stavební práce. Dojde k rekonstrukci kanalizace, vody, veřejného osvětlení, povrchů a k tomu ještě bych řekl, že je to taková sdružená investice, kdy si bude firma samostatně dělat ještě plyn a plynové přípojky. Počítá se i se vznikem několika nových parkovacích míst a projekt zahrnuje také osázení vegetace. Střed křižovatky by měl být lehce vyvýšen, aby tam byl takzvaný zpomalovací prvek, protože tam navazuje na sebe několik křižovatek. Máme zprojektováno, že všechny vjezdy do jednotlivých rodinných domů, vjezdy do garáží budou jako zesíleny, budou na betonovém podkladu, aby unesli teda tu tonáž těch vozidel, aby nebyl chodník poškozován. Rekonstrukce budou probíhat po celé délce ulice. Stavební práce započnou v červnu a trvat by měly nejpozději do začátku října. Na opravu ulice si město vyčlenilo z vlastní kasy 10 milionů korun. Z Třeboně Ondřej Alexandr, Kronika. 2 miliony a 180 tisíc korun poskytne letos Třeboň do dotací na volnočasové aktivity. Peníze půjdou do oblasti kultury, sportu a práce s dětmi ve dvou kolech. V první výzvě, která je aktuální právě teď, se plánuje přerozdělit cirka 80%. Zbytek spolky dostanou na podzim. Finanční podpory od města Třeboně se může dočkat každý, kdo se angažuje v kultuře, sportu anebo při práci s dětmi. Radnice schválila konečnou podobu dotačních titulů do oblasti volnočasových aktivit. Žádosti je možné začít podávat už od 24. února. Obecně lze žádat na činnost těch jednotlivých spolků, které se pohybují v oblasti sportu, kultury a podobně. A taktéž je možno žádat na jednotlivé konkrétní akce, které tyto spolky pořádají. A také mohou žádat o podporu akcí subjekty, které nepůsobí přímo v Třeboni, ale chtějí pořádat nějakou akci v našem městě. Na dotace si město z letošního rozpočtu vyčlenilo přibližně 2 miliony 187 tisíc korun. Peníze se rozdělují dvoukolově. V aktuální výzvě má město v plánu vydat zhruba 80%. V oblasti kultury a cestovního ruchu teď v tuto chvíli budeme rozdělovat 675 tisíc korun. Nějakých 170 tisíc korun chceme rozdělit v oblasti ostatních volnočasových aktivit. A na tu oblast sportu máme částku zhruba 1 340 tisíc korun v tuto chvíli. A ještě nám tedy zbývá něco potom k rozdělení na podzim pro ty, kteří to nestihnou teď na jaře nebo teď v tuto dobu, anebo kteří ještě budou mít nějaké počiny, o kterých zatím v tuto chvíli neví. O peníze lze v aktuální výzvě žádat až do 16. března. Podrobnosti ohledně podávání žádostí lze najít na městském webu a informace poskytuje i radniční odbor financí a majetku. Pakliže po formální stránce bude všechno sedět, tak je dostane k posouzení sportovní komise, kulturní komise podle těch jednotlivých oblastí, do kterých vlastně ty žádosti spadají. A tyto komise dají doporučení radě města, případně zastupitelstvu města k přidělení těch požadovaných prostředků. Od 50 tisíc korun výše rozhoduje zastupitelstvo, do 50 tisíc korun to může rozhodnout rada města. Spolky, kterým město dotace nakonec přizná, dostanou peníze nejpozději do konce června. Z Třeboně Ondřej Alexandr, Kronika.
Ve spolupráci s třeboňským centrem Algetach připravili městské slatinné lázně v Třeboni pro své návštěvníky novinku. Jedná se o parafínový zábal s názvem Paraalga, který využívá především hydratačních účinků sladkovodní řasy chlorely spolu s termickými účinky parafínu. Již třetím rokem poskytují Bertiny lázně proceduru Koupel Třeboňská chlorela. Procedura si získala mezi klienty velkou oblibu. Proto i v zábalu zvaném Paraalga hraje hlavní roli tato jednobuněčná řasa. V podstatě se jedná o parafínové zábaly, které jsou obohacené o mikrořasu sladkovodní chlorelu, kterou my tady v centru pěstujeme. Je to vlastně kombinace parafínu a chlorely, která se rozmíchá v olejíčku, jako suspenze se potom přilévá k tomu parafínu a působí v podstatě hydratačně k tomu termickému působení parafínu. Přidáváme i tenhle hydratační s chlorelou. Chlorela je jednobuněčná sladkovodní řasa a je kouzelná v tom, že má obsah vysokých vitaminů, olejů, aminokyselin, a takže vlastně ta hydratace je tam zajištěná. Oblíbenou novinkou je také chlorelová masáž. Mezi klienty zájem o obě procedury postupně narůstá. Je však nutno upozornit, že se nejedná o léčebné procedury, ale najdeme je pod kategorií wellness. No, je to úplně nádherný, hřeje to krásně, to prohřívá celý záda, takže opravdu příjemný. Všem bych to vřele doporučila. Pro účely lázeňských procedur se řasa pěstuje přímo v Třeboni ve vědeckém centru Algatech. To vlastní pěstování chlorely tvoří vlastně jenom zlomek činnosti centra Algatech v Třeboni, ačkoliv je třeba říct, že je to ta nejznámější část, protože ten vlastní výzkum laické veřejnosti v mnoha případech nic moc neřekne, ale každý ví, že na Vopaťáku se pěstují řasy. Pěstování této řasy není v Třeboni žádnou novinkou. Její historie sahá až do počátku 20. století. Možná i právě tato činnost zviditelňuje Třeboňsko v očích mnoha obyvatel. Z Třeboně Jitka Čechová. Třeboňský autokemp Ráj má za sebou významné modernizace a do konce roku chystá město realizovat ještě další. Naposledy radnice utratila necelých 700 tisíc, a to za opravu střešních krytin. Ty se vyměnily na veškerých budovách autokempu. Práce byly dokončeny v polovině února. Poté, co město upustilo od záměru prodeje Třeboňského ráje, se radnice snaží nejrůznějšími způsoby autokemp modernizovat. Každý rok jsou tak realizovány inovativní projekty, které reagují nejen na nutnost průběžné údržby, ale i na potřeby turistů. V loňském roce došlo jak u pánských, tak dámských sociálů opravdu ke kompletní rekonstrukci, včetně výměny rozvodů vody a kanalizace. Jak z hlediska kvantity, tak kvality jsme tyto prostory vylepšili, což se nám hned v rámci nebo během sezóny a po sezóně na různých mediálních vzkazech vrátilo, že skutečně ten posun tam byl. Hned jak sezona skončila, započaly v autokempu další stavební práce. Tentokrát přišly na řadu střechy. Kompletní výměna krytin na veškerých budovách autokempu odstartovala v říjnu a do půlky února bylo vše hotovo. Ty střechy byly ve stavu, kdy docházelo k zatékání do budov a k poškozování interiéru, takže opravdu to bylo na místě tyto investice vkládat. Za výměnu střech zaplatila Třeboň 694 tisíc a obdobnou částku si město v letošním rozpočtu chystá i na rekonstrukci místních zpevněných ploch. Jsme si vytipovali páteřní komunikace v rámci areálu plus takové ty boční, kde dneska je trend, že jezdí vlastně karavany a mobilní auta, mobilhousy, takže oni přesně mají vytipovaná místa pro parkování těchto aut a k nim vlastně vedou ty příjezdové komunikace a tam je potřeba opravdu ty komunikace zpevnit. Také v případě zpevněných ploch proběhnou stavební práce až po skončení sezony tak, aby nebyl narušen provoz kempu během letních měsíců. Z Třeboně Ondřej Alexandr, Kronika. Pracovníci Třeboňského domova seniorů se snaží, aby měli jejich klienti nejen výbornou a profesionální péči, ale také prostředí, ve kterém by byli spokojeni a alespoň částečně jim nahradilo domov. K tomu pomáhá nejen starání se o zvířata, pěstování rostlin, ale i mnoho dalších aktivit.
Domov seniorů v Třeboni pečuje o své klienty podle konceptu smyslové aktivizace. Jedná se především o to, aby byli klienti obklopeni a pracovali s věcmi, které patřily a patří do jejich života a na které mají řadu vzpomínek. Já bych řekla, že když jsme tady se podíváme od výtahu, tak vlastně jediný takový moderní prvek, který samozřejmě koresponduje s tím zdravotním stavem klientů, s tou určitou dezorientací, je, že co patro má jinou barvu. Aby ten člověk, když vyjde z výtahu, tak aby věděl, kde je. Ale jinak, když se podíváte tady v okolí, tak doopravdy jsme oklopeni fotkami, předměty z dob právě našich klientů, kdy žili, kdy ještě nebyli v domově. Novinkou je například nástěnka s plánem aktivit na následující týden instalovaná na chodbě. Jde o to, aby i rodiny, které přijdou na návštěvu, měly přehled, co se v domově děje a mohly se i některých akcí zúčastnit. Na každém patře nechybí zookoutek. Zvířata jsou využívána k zooterapii. Oni jsou to odborné názvy, ale je to o tom, že vlastně ten člověk, i když je na lůžku, tak si může pohladit nějaké zvíře a skutečně velmi pozitivně reagují na srst, na kožich, protože doopravdy je to nějaký živý tvor, který je v tom životě doprovázel. Plánujeme kočičku. Takže doufám, že nám projde, chceme májový kotě, takže doufám, protože samozřejmě nejblíž ty klienti mají kočky a psy. To bylo v každé chalupě minimálně 9-10 kousků. Nechybí ani květiny a v budoucnu si budou moci klienti pěstovat také bylinky a nejrůznější plodiny. Z nich budou mít možnost následně i něco uvařit. Jedná se opět o to, že to, co si sami vypěstují, budou moci i sami zpracovat. Součástí vybavení každého patra je posezení. Jedná se opět o nábytek, který je klientům blízký. Letos chce navíc vedení Třeboňského domova seniorů rozšířit i dobrovolnickou činnost. My máme, jak máme tyhle fotografie na obrázcích, máme vlastně fotografie i v knize. Takže už mají nějaké společné téma a je vidět, že opravdu ten senior, ten náš klient reaguje a má potřebu tomu mladšímu člověkovi říct, jak to bylo, jak to prožil, jak to měl on. Takže určitě takhle. A potom bude mít tyhle fotografie používat vlastně i tam budou vyobrazeny naši klienti a je to takový impuls pro rodinu, protože někdy ta rodina si myslí, že doopravdy jakoby klienti tady mají veškerou péči, to samozřejmě mají, ale říká, ale diví se, a vy jste je vzali na zmrzlinu, vy jste je vzali na pivo. To, že člověk má invalidní vozík, neznamená, že doopravdy jakoby je klientem domova seniorů a tráví všechen čas v domově seniorů. Tento mýtus se snaží pracovníci domova také vyvrátit, domov více otevřít rodině tak, aby se tu klient cítil co nejvíc jako doma. K tomu, aby zvládl senior přechod právě do domova, často pomáhají oblíbené věci, a to i maličkosti, jako je oblíbený hrneček, svatební fotka anebo povlečení. Je pět klientek, který doopravdy ten program si plánují sami, ale jinak většinou teda klienty dáváme dohromady, anebo nabízíme rodinám, aby doopravdy jakoby ano, máte tady, nemusíte být na tom pokoji, ale máme tady i venku odpočinkovou zónu, máme tady tyhle nové prostory, jsou vám plně k dispozici. Vedle řady nových aktivit dbá domov seniorů také na to, aby klienti měli svůj prostor. Ponovu tak mají seniori v Třeboňském domově třeba i zmodernizovanou kapli, kam můžou chodit podle libosti. Z Třeboně Blanka Horčičková a Ondřej Alexandr Kronika. Třeboň opět hostila hráče stolního tenisu, kteří při 3. únorové sobotě přijeli do lázeňského města z celého okresu. Účastníci v dětských i dorostenských kategoriích soupeřili na turnaji o třeboňského kapra, který letos slavil 2. ročník. Roháčem létaly pingpongové míčky. Od třeboňského kapra si už 2. rokem v sobotu 13. února zahrály malé i velké děti z celého okresu. O uspořádání turnaje se postarala Jiskra Třeboň. Když už máme v oddíle asi 25 dětem, tak zase pro ně by byla škoda, když navštěvujeme ostatní turnaje, aby jsme si sami nebyli schopni udělat turnaj. Do turnaje ve stolním tenise se mohlo zapojit každé dítě, které mělo zájem bez ohledu na kvalifikaci. Hrálo se v kategoriích mladších či starších žáků, dorostenců a svou skupinu měly i dívky. Věřím tomu, že by zájem děvčat byl, ale když se přijdou podívat, že většina v tom oddíle je kluků, tak ty holky si to zkusejí na 14 dní a pak skončí. No. Ale určitě zájem je, jako co je vidět v celém kraji, tak ty děvčata to hrajou a na vysoké kvalitní úrovni. Oproti minulému roku, kdy bylo 38 zúčastněných, se letos počet navýšil na 47 hráčů. My jsme rádi, že můžeme
ocenit vlastně všechny zúčastněné děti, protože pořadatelé byli tak pilní a sehnali od sponzorů věcní dary. Samozřejmě i tady, že můžeme sportovat, patří dík městu Třeboň, protože tady ten turnaj můžeme uspořádat. Vítězné poháry obdrželo 12 nejlepších hráčů. Ceny si ale odnesl každý, kdo se turnaje zúčastnil. První místa v kategoriích dorostu a mladších žáků patřila českým velenicím. Získal je Ondřej Vondris a Vojtěch Jabůrek. Na hlavních příčkách dále exceloval třeboňák Martin Husník, a to za starší žáky. Prvenství mezi dívkami vybojovala Klára Košumberská, opět z českých velenic. Z Třeboně Lucie Havlíčková. A to je ode mě pro tentokrát vše. Děkuji za váš čas a příště se na vás budu opět těšit.